takže akorát začínáme 14 hodin. Tentokrát, jak asi všichni víte, máme dvě témata. První si vezme na starost Honza a potom ho asi doplní Zdeňa, jestli teda to platí. Jestli to stíhne. Dobré. Bude se to týkat obojí dvojí testování. Honza to bude mít pravděpodobně z toho bajtního kontextu nebo nějak obecnější? To je spíš obecnější, jako nějaký příklad tam budu spajtnout, spíš jako obecně. Jo. A Zdeňa na to naváže zkušenostma s C-čkem. A potom v té druhé půlce si vezmu slovo já a ukážu vám ten ELK stack, Elasticsearch Log Stash Kibanu, to je logovátko, se kterým se jako hrozně dobře dělá. A uvidíme, jak to všechno stihneme, no. Potom můžeme ten zbytek času se potom svátky vrátit jednému nebo druhému. To uvidíme. Vrátila jsem jedna z knih, Elasticsearch, kdyby někdo měl zájem, může putovat dál. A vyzývám vsetínské kolegy, aby mi vrátili JavaScript Good Parts. To nemám to nemám. Já myslím, že mezi váma právě jsou nějaké dvě knížky. Já jsem byl zdroj, kde mi to přišlo. A no právě, to nějak tam putovalo po Vsetíně a já jsem strašně dlouho neviděl, protože to je roku. Takže tak se mrkněte doma, jestli vám tam naleží nějaké zase, co jsou rozpočované a když je to příště doneste. Minimálně jako toho, ten JavaScript to vím a mám pocit, že ještě jedna. Tak se mrkněte. No, a to je asi všecko? Asi jo. A jenom jsem si vlastně všiml, že to je nějaké nové tváře. Ty jsi nový. Můžeš jenom se představit nebo říct, s kam asi. Ze Vsetína, taky vsetínský kolega. Patrik, jsem z Gimplu vsetínského. Jako student? Nebo? Student, ano, student. Jo. Dobré, a děláš jako, jako programuješ nebo? Programuju, no. Zásobně. A v čem děláte? Taky tak to Romana v JavaScriptu, v PHPku, jinak C-čko, .NET. Ten se tím takový .NETový, my to víme. Jako. Zapomněl říct, že dělá teďka stáž Microsoftu, že to. Tak půjdem dál. Já jsem mu to začal říkat. Taky v Setín, taky .NET. Já v Maginu a programátor asi 10 roku, takže... Jako do netu taky, jo? Do netu, no. Jo. Tam. Takže asi tak. Jo. A jinak je to asi všechno, že? My se všichni známe. Jo, asi jo. Jo, my se vlastně viděli. Dobré, tak jo. Tak já už mám slovo Honzovi teda. Jo. Ať se to pocítá. Kdo mě neznáte, tak jsem Honza. A co se týče testování, tak kdysi dávno... Mám to nechat růžové nebo? Co nejde vyhodit? Tak, takhle to nejde. Tak ahoj, jsem Honza. Vy mě neznáte. A jsem alkoholik. A testuju. Jako všichni jsem jako kdysi netestoval a psal bezchybný kód. Že? Pokud člověk nepíše testy, tak ten kód jako je bezchybný a je to super. Ale potom vlastně díky Michalovi jsem začal testovat. On s náma začal dělat na nějakým projektu v předchozí firmě a my tam prostě takový hrozný pankáči, že jo, programujeme. A test ani jeden a Michal přišel a krom toho jakože psal dokumentace, tak psal i testy. To byla hodně velká změna. A když potom jsem vlastně začal dělat na novým projektu, třeba asi před nějakýma rukama, tak říkal, tak zkusím tady s těma testama, jo, že všechny ten kód, co jako budu psát, tak budu testovat. A bylo to fakt dobrý. Jo, že najednou jsem zjistil, že nejsou až tak dobrý, že ten kód, co píšu, tak není až tak bezchybnej. Ale ty testy mě jako hodně pomohly v tom, aby to, co jako dělám, tak aby fungovalo. A hodně mě to jako posunulo jako dál v tom, co umím. A vnímám jako, že byl jsem asi na dvou code, nebo na třech code retreatech, no, kde vlastně ta akce, kde lidi, co se chtějí jako nějak začít testovat, tak tam jdou a nějak se tam zkouší. A vnímám jako to, že spousta lidí od toho má takový jako představit, že to je náročný a všechno možný a proto jsem si vlastně, jsou tam jako tak, že můžou mít lidi jako různý zábrany vlastně a představy, jak je to jako těžký a že to je prostě komplikovaný, tak proto jsem vlastně si chtěl připravit tuhle nějakou přednášku, takový povídání o tom
jako nebojte se testování. Abych vám ukázal, že to až tak těžký není a když prostě tam nějaký ty teoretický pravidla, co tam vymýšlí nějací teoretikové na univerzitě, ale prakticky neprogramujou, tak když ty pravidla porušíte, tak že to testování může být jako celkem příjemný a snadný a v té běžné práci se s tím dá prostě dobře fungovat. Na úvod, že testování může být fakt jednoduchý. Mám tady takový příklad z Python, v levé kód mám nějakou funkci na dělení, což jako nedává moc smysl psát si na to funkci, nicméně jako příklad dobrý a prostě mám nějakou jednoduchou funkci, která něco dělá a tady vlastně takhle může vypadat k ní test. Ještě vlastně nějakého balíčku, mám kód, si naimportuju tu funkci a napíšu test, nějaký assert a vyzkouším, jestli to funguje. On to ukázal. Tady mám ten screen. Nevím, na které straně. Prohlížečem, nebo... A nemůžu si na takovou tu obrdět konzolu. Nastavení Maca, to je jako... Ale nechci zapřít monitory, musí ukázat, jak to má nějaké konfigurované. Jako kde má být, jestli má takové nebude. Já si tam dám zrcadlení a budu mít jenom jeden. To bude asi nejlepší. Vlastně to stejný, jenom mám v editoru otevřený ten kód, kde mám ten testy a hned taky první doporučení je, když budete jako testovat, tak pište to takhle. Nastavte si editor nebo který IDE nebo co používáte na to, že máte prostě v jednom jsou vlevo prostě kód, vpravo testy nebo naopak, ať to máte prostě obojí na očích. No, že tohle vám jako strašně to celý ulehčí a zefektivní. A takže já vlastně programuji tímhle stylem, že mám takové rozdělení okna, vlevo píšu kód, vpravo testy, někdy píšu 30, někdy kód. Já zkuším ty jedna pizza je a ještě chtěl někdo jednu, že jo? Je to tak, slaninou, nebo ne? Slaninou jsem chtěl já. Já chtěl jsem to tož slaninou. No, budou dvě, jo, to budu. Jak jsem přehodil ty monitory, tak se mi to všecko... Ale moc moc se to nemění, že? Zvětší text, kolik jste měl. Máš tam mám, jsem připravil anglickou, ale... No to je jedno, doufám, že to aspoň trošku zvidíte zhruba. Jo. Prostě ty testy pustím, tak to projde. Mám jeden test hotový a... Co to máš? To je prostě ukázka toho, že napsat ten kód prostě a ten test může být jednoduchý a potom spustit, a když použijete nějaký IDčko nebo prostě jenom v terminálu, tak se to spustí a testuje a takhle jednoduchý to může být a když prostě budete chtít testovat, tak takhle dejte něco, co je takhle jednoduchý. Jo, že ty testy jako, no to testování by vás nemělo nějak jako zdržovat a tak, mělo by to být jednoduchý psát a jednoduchý jako ty testy spouštět. A
A jsou tam jako velký rozdíly, když je to v programovacích jazycích, nebo i třeba v rámci programovacích jazyků jsou různý frameworky na testování. Ještě ukázka z Pythonu, protože tady mám nějaký, jak ten test vlastně vypadá v Pytestu. Jste viděli teďka, že to je nějaký jednoduchý assert. A když použiju nějaký standardní knihovný unit test, tak na to, abych napsal takový jednoduchý test, tak musím použít nějakou testovací třídu, z nic, nějakou bázovou třídu, z nic odvodit svou třídu, napsat metodu na testování, ještě assert dělat přes nějakou metodu té třídy, takže vidíte tak, že tam je prostě třeba hromada jako textu nebo kódu jako navíc a přitom to dělá hodně jako stejný, takže chci to volit i ten testovací framework nebo ty nástroje prostě, ať vám to jako nepřidá moc práce, prostě můžete dělat jednoduše efektivně a trošku jako pohledat, jako jsou různý testovací frameworky na jako různý typy testů nebo na různé věci a není jako žádný třeba úplně univerzální, že spíš jako pohledat a i se dívat třeba na ty neúplně jako jsou třeba standardní nebo základní, ale podívat se vlastně, co existuje a najít si něco, co prostě funguje jednoduše, pěkně. Ta otázka, proč testovat automatizovaně nebo proč vůbec testovat. Mám tady takových pár bodů, které si myslím, že jsou důležitý. Ten první jako pro mě nejdůležitější je ten klidný spánek. Že třeba teď dělám jenom nějakým systému projektu, který jako běží non-stop. A já vím, že když to mám jako dobře otestovaný, tak můžu jako vyjdu spát. A je tam velmi snížená ta pravděpodobnost, že se to jako rozbije. A těma testama vlastně minimalizujeme ty problémy a bugy. Že spousta těch problémů jsou fakt jako zbytečný a ty testy to hned jako odhalí a můžou to být i třeba různý překlepy nebo ty fakt se jako projeví až někdy jako v produkci nebo prostě špatně pojmenovaná proměna nebo nějaký taky blbiny se prostě stávají a je to zbytečný, když člověk nemá ty testy a má v tom programu takový chyby. Samozřejmě ty testy neodhalí všechno, ale je to prostě o té minimalizaci těch potenciálních problémů. Potom je to ta možnost snadný změna refaktoringu. Prostě když ten kód je otestovaný, možná to znáte, tak je potom jako snaží třeba do toho počase hrabat nebo něco měnit, ale když tam žádný testy nejsou, tak je to prostě, čím je to starší, tak tím víc od toho člověk jako dává ruce pryč a prakticky jako je paralyzovaný tam něco udělat. Tak. Další bod, co jsem tam měl, je jako rychlejší a levnější vývoj. A je to o tom, že prostě může jako vlastně jako nemusí na první pohled jako zdát, ale právě to, že ty chyby odhalíte jako hned při tom programování a neřešíte prostě potom nějaký ladění a bugy v produkci, tak to ušetří spoustu času, stejně tak třeba díky těm testům toho nenapíšete jako tolik toho programu, takže když máte nějaké zadání nebo nějak si to těch testech popíšete, co to má vlastně dělat, tak potom jako nevymýšlíte spoustu různých věcí, co by se ještě mohlo hodit a co by se mohlo ještě ošetřit a tak. A vlastně ve výsledku toho jako kódu produkujete míň, je to jako kvalitnější a je to dobrý. Další podík, co tam vlastně nevidíte, tak je nějaký trvale udržitelný rozvoj. A to souvisí jako s těma změnama, s tím refaktoringem. Takže když ten kód máte pěkně protestovaný, tak potom je pro vás jako relativně snadný ho rozvíjet, nebo je tam ta možnost toho rozvíjet a pracovat na tom dál a mít tam jakož takovou jistotu, že prostě to, co děláte, přidáváte, tak nerozbíjí to, co už tam bylo. A to jako v všech stránkách docela zásadní. A poslední bodík, který nevidíte, je zlepšení programátorských dovedností. A to vnímám jako za mě osobně, kromě toho klidného spánku, jako jedna z těch nejdůležitějších věcí. Že ona je spousta takových teorií, pište krátké funkce, pište krátké metody, jenom jako na pár řádků, na celou stránku a různý jako typ, jak ten kód strukturovat a všechno. Ale když máte jako nějaké takové teoretické doporučení, tak vlastně jako nemáte, jak se to naučit. Ale člověk, když píše ty testy,
tak ho to právě vede k tomu, že ten kód musí psát tak, aby byl jednoduše otestovatelný. A to vede právě potom přirozeně k tomu, že děláte ty věci jako menší funkce, menší metody, a líp to jako uspořádáváte, protože napsat testy na dlouhou metodu, která má tam x různých ifů a odboček a tak, tak je komplikovaný, ale když si to prostě nějak rozdělíte do více třeba menších metod nebo více funkcí, tak se vám to potom jako testuje dohromady s nás. A takže to jako přirozeně vede k tomu, že se stanete jako lepším programátorem a když už nic jiného, tak tohle jako je dobrý. Ty nějaký tipy, jak ty vlastně testy psát a pojmenovávat. Důležité jaký pravidlo je vlastně pro jednu situaci mít jeden test. Lebo máte tam, jak by to mělo vypadat, že prostě tam v zásadě jeden asset nebo testuju tu mou funkci na dělení prostě v jedné situaci a vpravo to mám napráskaný v jednom testu. A ta pravá část horší, než ta levá. A ta pravá část. Počkáme momentík. Já bych tu pravou část možná nepovažoval za dobrou ukázku. Mně to přijde jako testovací množina dat jednoho testu. Ta pravá část je horší v tom, že když některý z těch asertů jako spadne, tak jako spadne celý test, já nevím jako který, musel bych je postupně zakomentovat a zjistit jako na čem to padalo. Rozumím. No potom jako třeba testovací frameworky mají, někdo tam potom uvidíme ke konci pěkné možnosti třeba parametrizace těch testů, kde já jako nepíšu jako tři ty testovací funkce jak vlevo, píšu jednu a dám jim jako parametrizaci ty různé jako kombinace, co má otestovat. Nicméně potom, když to jako padne, tak mi to přesně řekne, kterou tu variantu těch, na které té variantě těch parametrů to spadlo. Takže to nemusím jako potom těžko lovit. Ale kdybych tam napsal takhle, jak je to vpravo, tak prostě spadne celý test a já nevím konkrétně na čem. A když v tom testu právě jako teď to je jako docela jednoduché, ale když tam jako napráskám jako testování jako a jako více věcí dohromady. Zároveň tak potom vlastně pak jako je těžký to lovit, zjišťovat vlastně na čem to padá. A samozřejmě jsem to jako tak dělal, jo, že prostě dejme tomu máte nějakou funkci na zápis někam do souboru a potom čtení, tak to v jednom testu otestujete i ten zápis i to čtení a je to na sebe nějak jako závislý a tak, ale ve výsledku se to moc jako neoplatí. Nicméně neplatí to, že by ta jedna situace musela být nebo musel to být jenom jeden assert. Tady vlevo mám nějakou funkci, která pracuje s časem. Zjišťuje si teďka, nebo zadám tam nějaký čas ven jako integer jako UTC timestamp. A tam si zjistím systému aktuální čas. Porovnám to, jestli vlastně ten čas, co jsem zadal, je budoucnost nebo ne. A na to třeba bych to otestoval, tak to musím si ten čas aktuální jako moknout. No prostě nahodit si tam nějaký jako... Jo, že tenhle test by prostě fungoval do určité doby, pak by fungovat přestal. Kdyby pracoval s tím aktuálním časem, tak to musím moknout. Ale když potom jako dělám ty aserty, tak to je vidět, že prostě jednak testuju tu funkci, jestli funguje správně, a pak si tady ještě testuju, jestli vlastně jsem vůbec ten svůj mok, jestli jsem ho zavolal. A jestli ten time, co se tam volá, tak jestli je to ten můj moknutej, nebo ne, protože tam jako můžete něco namokovat, ale třeba špatně, no vůbec v tom testu se to jako nepoužije. A pokud si to prostě v tom testu neověříte, že to volání jako toho moku je správný, tak se tam může být chyba. A může to být třeba jako, tady volám jenom nějaký jako time, nějakou funkci, ale tohle může být třeba volání, už tam je nějaký request na nějaký API,
A já to ověřím, že jsem tam vložil jako jako fakeový API, ale ověřím si tam, že to API volám se správnýma parametrama. Takže nějaký třeba URL a metody a hlavičky se prostě poskládala správně. I když volám jenom mock, tak prostě, že jsem to dělal dobře, takže mám tady nějaký jako dva asserty. Že jste to napsaný jinak, to je nějaký je to jenom daný tím mockem, ale prostě assertuju tady dvakrát jednak tu funkci, co jsem testoval, a potom, že ten mock jsem jako pustil správně. A případně třeba, když ta funkce nebo něco, metoda, tak vrací víc věcí, tak prostě assertuju těch víc věcí, nebo prostě když to vrací nějaký objekt hotovej, který má spoustu atributů nějak vyplněných, tak prostě těch assertů je tam víc, ale jde o to, že prostě testuju fakt jenom jako jednu situaci. A tady poslední věc je tomu jako pojmenování testů. Setkal jsem se s tím, nebo je to paradoxně i na těch code retreatech a tak, že lidi pojmenovávají testy, že tam vlastně napíšou, jaký jsou vstupy a jaký je očekávaný výstup. Ale když tady vlastně napíšu vstup je 4 a 2, vrací to 2. Takže vstup je 6 a minus 2, vrací to minus 3. Vstup je 4 a 0 a vrací to nějaký, vyhodí to nějaký zero division error. A jako nevím, kde se to tady bere, jestli to představuju tak, nebo jakože tyhle typy, takhle pojmenovat testy najdete v nějakých Microsoftích dokumentacích, jak psát testy. A já si to představuju tak, že prostě jsou takové ty firmy, kde máte tým vývojářů, potom máte tým testerů, oni jako se navzájem jako neznají, nevidí, ti testeři musí napsat testy nějaký a mají jenom jako to zadání, co to dělá, ale jako vůbec jako nerozumí tomu, jak ten program funguje. Jo. Že to je nějaký jako dělení nebo tak, tak napíšu prostě vstup je takovej, jenom aby prostě dokázali odlišit ty testovací funkce, ale když potom jako přijde tak takovému testu, tak jednak jako si to může přichystat, že jo. Ty mám ten vstup, ty mám ten výstup, v konce jako většinou ten kód toho testu jako je, měl být nějak jako jednoduchý, měl být tam být nějaký jakože vstupy, ta akce, to, ty asety těch výstupů, to je to jako na jednom řádku, nicméně tu informaci, co jsou vstupy, co jsou výstupy, co asertuju, tak to jako v tom, to přečtu z toho textu, z toho testu, to každý programátor jako přečte a nepotřebuje to mít v tom názvu. No a pak jako no a pak ty názvy měly jako popisovat spíš jako tu situaci, nebo jako co testuju. Trošku to vychází z nějakého Behavior Driven Development, BDD, kde vlastně jsou testy jako testy právě jako situací, že máte nějaký scénáře, co se jako děje třeba v aplikaci, že člověk klikne na klikne třeba nějaký tlačítko, co se má stát. A tam právě jako v tom testu tady jako ten test dělá nějakou situaci, nicméně když máte třeba takový jako unit testy toho kódu, tak to je stejný. Tady to prostě testuju na to, že mi to dělení funguje s pozitivníma integerama. Tady si testuju, že mi to funguje s negativníma integerama. A tady testuju, že to prostě vyhazuje nějaký zero division error při dělení nulou. A tohle vnímám jako důležitý v tom, že když jako po nějaké době, po roce, po dvou přijdete k nějakým testům, které jsou napsané takhle, tak vlastně vůbec nevíte, proč tam ty testy jsou, proč tohle testují a tak. Když přijdete k tomuhle, tak vidíte, jo, tady jako testuju, že to funguje jako s pozitivníma číslama, tam testuju, že to funguje s zápornýma, tam testuju prostě nějaký error a je to jako mnohem jasnější. A, takže jako moje doporučení je jako pojmenovat si v tom názvu tu situaci, nebo minimálně jako když je to třeba nějaká komplikovaná situace, tak si tam napsat komentář. Prostě popsat si v tom testu jako tu situaci, co chci otestovat, abych potom, když k tomu přijdu po letech, abych jako poznal, jestli to prostě dává smysl ještě ten test, z tuhle situaci chci testovat a aby to nebylo jenom prostě něco, takový jsou vstupy, taky jsou výstupy a nevím jako proč, a kvůli čemu se to testuje. Zastáváme k kapitolce Test Driven Development,
že když začnete jako budete chtít testovat, tak možná bude jedna z prvních věcí, jako s čím se setkáte. A je to vlastně přístup, kdy nejdřív se píšou testy a potom se píše ten kód. A myslím si, že jako každý člověk by to měl umět. Jako jsem samozřejmě testoval ze začátku a vystačil jsem si s tím, že jsem psal kód a potom jsem k tomu dopsal testy. Nicméně dostal jsem se do situace, že jsem dělal nějaký kód, který pracuje s nějakýma časovýma zónama, převodama času a intervalama času. A to bylo hrozný peklo. Myslel ten kód a potom jako k němu to otestovat bylo strašně náročné. Dospěl jsem k tomu, že jsem si vlastně napsal nejdřív ty testy a potom jsem jako všechny ty situace, co vlastně by to mělo dělat, protože to byla zrovna taková jako věc, která měla jasný zadání, a potom jsem to začal implementovat a když jsem se s tím předtím trávil jako několik třeba desítek hodin, tak potom jsem to třeba měl za hoďku hotový. Jenom tím, že prostě jsem si kompletní sadu těch situací napsal předem, pak jsem to jako začal dělat a najednou to bylo, ani jsem nevěděl jak. Takže to je jako situace, kdy ten test-driven development dává jako parádní smysl. Nicméně je to jako takový dobrý sluha, ale špatný pán. Jo, že když prostě se tím budete jako striktně řídit a nějak jako slepě, tak to zase nemusí být k dobrým výsledkům. Jo, že typicky takhle píšete nejdřív test a potom píšete kód, že to vypadá takhle. Abyste splnili test, tak ale tohle je jako krásná ukázka a je to parádní, protože přesně jako splňuji testy a když prostě budete třeba na tom code retreatu, tak tohle jako věc, kterou se naučíte. Ale v zásadě jako je tohle jako parádní přístup k tomu. Jo, ono se vám to může zdát, že to je proti srsti, ale kdybych já rovnou tady začal implementovat nějaké dělení, tak si vymyslím 150 věcí, ošetřím 150 věcí, co to má jako dělat a přitom jako to třeba nepotřebuju. Tady podle toho testu potřebuji jenom, aby to vrátilo dvojku, tak to vrátí dvojku. Samozřejmě ten kód jako takhle nemůže fungovat, nebo že potřebuji jako přidat třeba další situaci do testu, že jsem přidal další test, tak to samozřejmě bude padat, takže to jako ošetřím, aby to fungovalo. Už jsem tu implementaci zlepšil a už prochází oba dva testy. A když tímhle postupem půjdete jako dost dlouho, tak pokryjete jako všechny čísla, ale nezaručuje to furt, že ten kód bude dobrý. Jo, že když prostě jdete nějakou cestu minimální implementace, jenom abyste splnili testy, tak neznamená to, že ten kód bude dobrý a je potřeba prostě i nad tím kódem jako přemýšlet a dělat a jako programovat to, co má. Takže vždycky jako nikdy v těch testech to nepokryjete celý. Vždycky tam prostě ty testy jako pokrývají část těch situací a tak, a vy musíte vědět, co ten kód má jako dělat. Takže typicky u toho dělení fakt bych musel teoreticky tam napsat testy nebo vygenerovat testy na všechny možné kombinace čísel, což je jako nemožný. Na to se používá property-based testy. Jo, může být, no. Jsou takové jako způsoby, že třeba po takovýhle případy tam ten property-based testing vám jako řeknete, že ten vstupem mají být čísla, ono to generuje prostě ty vstupy a dokud to třeba nenarazí na test, který selže, typicky tady prostě, když tam budu dělit nulou, tak to jako selže, takže mi to jako najde vlastně ty situace, ve kterých to selhává, které musím nějak ošetřit. Já si je vlastně zadám do těch testů a dá se tak dělat, nicméně prostě když píšete ten kód, tak musíte nad tím taky přemýšlet. To jsem vlastně zhrnul tady. Že musíte přemýšlet nad tím řešením, ale tak jako, že když budete někdy dělat něco s časem a s časovými zónama, tak určitě si nejdřív napíšte testy. Doporučuju. Ještě druhá věc, můžu robit test, který je vždy prejde. Taky no.
ono je dobrý u toho test-driven developmentu, že když se napíšete ty, ten test, vlastně vy ty testy spustíte, oni neprojdou, protože tam není ta implementace, ale máte jistotu, jako, že ten test nějak jako aspoň selhává. Potom to naimplementujete, tak ten test pustíte znova, už projde a máte tam jako jistotu i v tom, že ten test funguje. Uděláte nejdřív implementaci, potom napíšete testy, pustíte je, oni projdou, tak vlastně si nejste jistí, jestli ty testy jsou napsané dobře. Takže potom stejně jdete do té implementace, něco rozbijete, abyste pustíte testy znova, oni spadnou, pak to opravíte, pustíte testy, oni projdou. No, že je tam jako taková, je tam jsou tam nějaký kolečka navíc, nebo práce navíc, abyste vlastně věřili, že ty testy neprochází vždycky, ale testují to, co mají. Tak to dělám ještě s kombinací s code coverage, že se podívám, pustím si ten test a podívám se, kolik máš jel. Může být, no. Ono jako... Co týče... Ke coverage se dostaneme, ale v tom test-driven developmentu to máte zajištěný to, že vlastně celý kód je pokrytý testy, že vlastně neimplementujete nic, co by nebylo v testech, takže to je taky jako příjemný, nebo nezapomenete omylem něco otestovat, když ty testy píšete předem, potom až to implementujete. Můžu se zeptat ještě? Jste říkal, že to má, že je výhodné psát ty testy zároveň s kódem, má to i nějaké nevýhody? No je to, celý to jako, nebo myslíš jako i v one type obsahu? No myslím, že psát to najednou, jestli to má nějaký jako negativní aspekty, nebo pozitivní, jako že teda máš ty testy najednou s kódem a píšeš to. Jako je to hlavně pozitivní v tom, že to vidím za nás. Já vím, ale to negativní. Je to chyba. A ten... Jak to mám myslím, prostě, že test-driven development je dobrý sluha a špatný pán, tak s těma testama je to obecně. No prostě člověk jako musí se jako ten přístup netestovat zná, psat testy jako po tom, co napíšu, jako taky jako třeba většinou člověk zná a učí se třeba psat testy nejdřív a potom ten kód a potom jako v praxi člověk musí jako volit ten balans. Prostě někdy, když je to nějaká taková průzkumná činnost, jo, řeším tam, jak naprogramovat stroj času, tak většinou jako k tomu stejně ty testy předem nevymyslím, protože nevím, co to ještě jako bude dělat. Takže jako napíšu ten kód klidně a klidně napíšu hromadu a třeba nějak zhruba si to vyzkouším a potom až jako napíšu pořádné testy, ale záleží prostě na té situaci, co zrovna řeším. Myslím si, že není ani jako dobrý být striktní v tom, že píšu nejdřív testy a potom kód, ani naopak jako, že píšu nejdřív kód, potom testy. Prostě podle té situace, co dává jako smysl, tak to bolí dá. A to, že mám jako otevřený testy i kód zaraz na té obrazovce, neznamená, jako, že se to plní ty dvě stránky stejně rychle. Takže... Já myslím, že se ti může stát, že jako, když už máš hodně testů a teď tě napadne nějaká myšlenka, že by se to dalo udělat nějak jinak, se ti nechce. Protože si říkáš, jako, že si rozbiješ všechny ty testy, jo, tak jo. To je asi... Ano, to souvisí s tou průzkum většinou, no. No, ano, ale většinou to souvisí... Jsem hodně smazal těch testů. Ale ono, to je právě otázka, jakože ty testy většinou by... Jo, že ne, to, ty věci jako, jsou takové jako... Když jako tě napadne úplně jiné řešení, když jenom jako to řešení máš trošku v hlavě a už jako víš, co budeš asi dělat, tak to jako nezměníš moc. Jo. Když tě napadne jako radikálně jiné řešení, že jako už ty struktury jako nejsou stejné, tak to prostě... Můžeš to zahodit, nebo to napsat jako bokem, vyzkoušet to jako bokem a pak to třeba nahradit jakože. No. Ale člověk by se jako neměl bát mazat kód. Mám asi nejradši, když prostě... A posílat faktury šéfovi. No. Jakože, když děláme třeba nějaký systém, který prostě nějak vyvíjíme, udržujeme už spoustu let, tak cokoliv jako z toho starého kódu se jako smaže a zruší, tak taková úleva, že už tam prostě není. A je to včetně těch jako těch testů třeba, jo, a tak, jakože prostě zbavit se toho, co není jako třeba tak dobrý, nebo už to není potřeba, tak to pro mě je dobrý, takže jako zahodit kód, který není tak dobrý, tak myslím, že to je přirozený, no. Takže programy dokumentuje, z čeho není co ubrat. No, jako se říká, že každý program obsahuje minimálně jednu chybu a když ho odstraníte, tak to platí pořád, takže
Každý program lze zredukovat na jediný řádek a ten je špatný. Tak se stane k mokování, nebo obecně jako používání různých fake objektů a takových věcí. Ale když jako přičichnete k nějaké teorii testování, nějaký unit testy a tak, tak se dozvíte i takový jako celá ortodoxní způsoby, a to je to, že třeba veškeré vstupy byste měli nějak tam poslat nějaké jako fakeové objekty, nebo tak, všechno musí namokovat, databázy si namokovat a víceméně jako všechno, kromě toho vašeho kódu, všechny jako věci, co jsou jako cizí, tak by měly být jako mocnutý, aby to bylo nebo nějaký fake, nebo nějaký stup, nebo něco takového. Aby to byl teoreticky správný unit test. A můžete to jako zkusit, ale zežere vám to jako strašně moc času a je to zbytečný. Já vlastně zhruba tak někdy jsem to jako dělal, nebo zkoušel, jako měl různý přístupy a nicméně po letech jsem to zredukoval vlastně na tři situace, ve kterých to něco mokuju nebo tak. A je to právě jako testování kódu, který pracuje s aktuálním časem nebo náhodnýma číslama a tak. To jste vlastně viděli předtím v tom jednom testu. Jo, že tam prostě potřebuju to prostě moknout a aby ten test fungoval bez ohledu na to, jestli ho pouštím dneska nebo za rok. Tak tyhle věci jako ošetřit, aby ta situace v tom testu nebo ta náhoda, aby se tam jako vyrušila. Potom vlastně jsou ty věci, co si nemůžu pustit u sebe. Dejme tomu, že já vlastně jezdím tady do Valmezu vlakem a programuji ve vlaku a tam ten internet je jako dost blbej, takže pouštět si tam nějaký testy, který, dejme tomu, volají API, nějaké služby, třeba S3 nebo něco, tak to nemůžu. Takže ty věci, co jako nemůžu jako pustit bez internetu, tak tam to jako mokuju. A testuju vlastně ten mok, že to volání jako je správný, ale ve skutečnosti tu službu nevolám. Nicméně všechny takové věci, co si jako můžu pustit u sebe, ať už je to třeba v pomocí toho dokudu jednoduše a tak, a že my máme třeba nějaký systém postavený z nějakých mikroservis, tak já prostě si to u sebe jednoduše naspouštím a ten kód, co dělám, tak prostě komunikuje živě s těma servisama a tak a nemám tam žádnou jako vrstvu nějakého moku nebo tak. Prostě co jde pustit u sebe, tak si pustím a dokud mi to půjde všechno pustit na počítači, tak to neřeším. A spíká třeba i databáze a tak. A že někdo prostě je z ortodoxní prostě testy by nikdy neměli sahnout databázy a všechno by měl být nějak jako fejknutý a tak. Ale myslím si, že to je jako v dnešní době už překonaný a je s tím prostě zbytečně moc práce navíc. Takže prostě to otestovat jako reálně co nejvíc a fakt jenom ten, kdo to nejde, tak tam to moknout. A to poslední situace je to, když potřebuji nasimulovat nějaký error nebo krajní situace. Takže dejme tomu, mám tu svou službu, kterou testuju proti nějaké druhé službě, ona běží a jako nemám jak říct, ale teďka se chovej blbě, teďka prostě neodpovídej nebo a spadní. Tak ono prostě vrať mi error, protože ona jako funguje, je dobře otestovaná tak a může se stát nějaké krajní situace, jakože nebude jako fungovat nebo prostě bude přetížená nebo něco, ale já v tom testu ten nemám jak nasimulovat, tak těchto pár situací si prostě moknu, jakože moknu to volání té druhé služby a vrátím si ten error a testuju si vlastně, že jsem to dobře v tom svým kódu ošetřil ten error. A to je v zásadě jako všechny situace, kdy mokovat nebo používat nějaký fakeový objekty a tak. Můžu se zeptat? No. Když pracuješ, dejme tomu, prováží nějaké databázové testy, a je poměrně komplikované nastavit prostředí tak, aby všechno bylo, co jeden ten test chceš udělat. Co moment se k tomu dostaneme, jo? Jak? Databáze. Mám to tam právě, protože ty databáze jsou takový, jakože specifický, takže mám tam tomu ty část. To je právě ukázka to mokování času, ten test vlastně jste už
tam viděli, no, že tady prostě to mi vrací aktuální čas UTC timestamp, integer. A já vlastně tady si připravím nějaký mock objekt, tím říkám stovku. Teďka fetchnu ten kód, tady jsme CodePy. Time je vlastně ten systémový modul, protože a tedy volám nějakou funkci time. Tato funkci time nahradím tím svým mockem. Jenom tady byl ten jeden asset. A když tam hodím 50, tak tady ten time jako v rámci tohle testu vrátí tu stovku. Tím pádem jako by to mělo vrátit false. A nicméně pečnu to jenom jako pro ten jeden assert a pak si jenom věřím, že pak jsem ten moknutý time volal, když jsem tam, když jsem třeba nemoknul jako blbě, nebo tady překlad nebo něco a že třeba když budu volat API nějaké služby a budu testovat mazání, tak je to tak jako nevolám proti té službě, ale proti tomu musím moknout. Tady je třeba příklad toho mockování erroru, mám tady nějaký modul blackbox, který vidí a někdy jako může, vím, že někdy může vyhodit nějaký runtime error, ale jako nemám mu jak říct, jako aby ho vyhodil, že jo? Když já zrovna potřebuji v tom jednom testu testovat to ošetření toho erroru, tak ty výjimky, tak já mu to jako neřeknu, tak to vyřeším právě taky tím, že mám jako normální test, to funguje a tady mám test vlastně s mockem, kde vlastně si nastavím, že chci nějaký vedlejší efekt z toho volání, který udělal ten runtime error a testuji, že to vlastně jako, že to dobře ošetřuju, že to prostě v tomhle případě vrací false ta funkce a zase si ho testuju, že jsem ten mock volal. Tak mockování si všechno a dostávám se k té databázi a vlastně jenom taková ta věc, jako proč netestovat proti databázi. Myslím, že dřív to bylo hlavně kvůli tomu, že je to pomalý. A že když máte klasit, nebo dřív běžně všichni měli jenom ty točící se disky, klasický, a když tam běžela databáze, to bylo jako pomalý relativně, a když tam pouštíte testy a myslíte nějaký disky, tak už to jsou třeba nějaký stovky a tak, tak prostě čekáte třeba desítky sekund na to, než ty testy prostě proběhnou, protože většinou ten test potřebuje čistou databázi před tím testem, že to musí vždycky uklidit a tak. A nicméně, když máte SSDčko, tak tam ty databáze běží jako zhruba 16x rychlejc, ale ty věci, co jako jsou takhle na disku. Nicméně můžete si třeba databázi pustit v RAM disku vyloženě, případně databáze třeba SQLite, umožňuje mít tam variantu jenom místo souboru jenom in memory, což je jako pro testy super a úplně se jako ztrácí ten problém s tou, jako, že by testy byly nějak jako zásadně pomalejší. A zároveň taky člověk, jako když nějak jako testuje, tak si pouští většinou jako selektivně jenom pár testů, co dělá, nepouští jako většinou testy všeho. Testy všeho, které dlouho trvají kvůli databázi, třeba pouští jenom občas, takže to člověka až tak jako ta rychlost netrápí. A jako na ty testy z databázy potřebujete, aby vám ten testovací framework vždycky připravil prázdnou databázi pro každý test. Po testu ji uklidil. Právě důležité, abyste si jako mezi, aby vlastně každý ten test, co děláte, tak prostě by měl být jako izolovaný a nikdy by jako neměli ovlivnit nějaký něco společného. A u té databáze tam se vám to právě může snadno stát, že jeden test tam něco vygeneruje a druhý test to tam nejde. A je to problém a bude tam nějaký konflikt nebo nějaká chyba. Že je potřeba prostě testovat vždycky proti prázdné databázi. A může to být buď tím, že třeba tam máte, že ten test běží v transakci, pak se to rollbackne, nebo vyloženě ta databáze se zruší, založí nová, záleží jako co a jak testujete, jak vám ten testovací framework jako to řeší. A jak se ptal, vlastně se vyčetlnění databáze, tak
většinou těch testů v té databáze potřebujete tam mít něco jako předem. Jo, kromě toho vlastně, vašeho vlastního testu potřebujete si tam připravit nějaký jako, nějak předplnit. A jedna možnost je mít prostě nějaký databázový dumpy. Prostě na začátku toho testu tam ten dump nahrát. Udělat si ten test. A nicméně s těma dumpama je problém v tom, že oni se vám časem rozjedou proti schématu. Jako záleží, jak vyvíjíte, ale většinou člověk jako něco vyvíjí, ta databáze se mění a udržovat ty dumpy, aby byly jako by furt fungovaly, je těžký. Že ten, jako když řekl bych, jako lepší přístup je používat nějaký jako faktory třídy na generování obsahu té databáze. Takže když používáte třeba nějaký ORM-ko, tak to máte většinou mnohem jednodušší, protože pro většinu ORM-ek existují nějaký knihovny na to, na ty faktory třídy, kde já dejme tomu proto abych zkoušel, dejme tomu, že mám e-shop a testuju nějakou objednávku. Na to, abych jako mohl testovat objednávku, tak potřebuji třeba mít nějakého uživatele, potřebuji mít nějaký produkty, musí být třeba nějaké kategorii a tak jakože najednou se to nakupí, že pro ten jeden test té objednávky z toho databází, tak potřebuji, abych v té databázi prostě byla hromada věcí. A ale právě jako ty různé knihovny na to generování těch databáze jsou o tom, že tam si zadefinujete nějaké defaulty a já jenom řeknu, ale chci objednávku, ale mi tam vytvoří nějakého defaultního usera, vytvoří mi tam nějaký defaultní jako produkt, nějakou defaultní kategorii nebo tyhle věci, co je potřeba všechno, takže pro mě to potom jako jednoduchý. A já nemusím řešit, co všechno potřebuji vytvořit, já řeknu, hele, potřebuju objednávku a dělám něco s tou objednávkou, třeba měním tam nějaký stav, že mě vůbec jako nezajímá, jaký konkrétní uživatel nebo je jako její vlastníkem a tak. A takže je potřeba zase najít si jako nějaký efektivní způsob, jak s tím pracovat. A většinou na to člověk přijde třeba po spoustě měsíců nebo let, kdy ty databáze plní nějak všelijak ručně a všechny ty objekty vytváří nějak. A pak zjistí, že na to existují prostě nástroje, kde to máte na drc a je to rychlejší. Takže odpovídá to na tvou otázku? No, to bude asi na diskuzi potom, nerad bych to tady přerušoval. Dostávám se k poslední části a to je mýtus 100% coverage. Já vlastně, když třeba jsem na nějakých těch code retreatech nebo tak, tak rád zmíním o tom, že mám 100% coverage kódu a spoustě lidí to připadá jako, že to je blbost, jo? Že to nejde. Jako, že to jako... jakože prostě, když se na to dívají, jako, že to není možný. Ale ten můj pohled na to věc je, že 100% coverage to je takový jako minimum, který jako nic neřeší. A tady ukázka, jak prostě vypadá 100% coverage. Ten kód, mám tady tu, jako je to jednoduchá funkce, mám tady jeden test, a ten to 100% jako pokrývá. Nicméně, jako je to dostatečný test, mám tady 100% coverage, a pokud třeba dělám ten test driven development, tak prakticky nenapíšu žádný kód, který by nebyl otestovaný, takže 100% coverage mám vždycky. Ale jako jsou ty testy dostatečný, jako určitě nejsou, protože takže to testuji jednu situaci, neznamená, že to funguje správně. Mohl bych tady mít ten return 2, testy by fungovaly furt, coverage by byl 100%, ale nic mi to jako neříká. A takhle to třeba vypadá, když mám 400% coverage. Tady mám nějakou právě vlastně nějaké parametrizace toho testu, jeden test, mám tady nějaký vstupy a očekávaný výsledek a mám tady nějaké čtyři varianty toho testu. Takže asi ten řád je kódu. Jsem v těch testech prodal 4x, takže mám 400% coverage. A už to jako dává větší smysl. A
100% coverage, že teda jako jeden řádek kódu by měl odpovídat jednomu řádku testu, nebo tak ne, ne, coverage je o tom, že kolik jako procent řádku kódu máš v těch testech projetejch. Máš kód svojí aplikace a pokud prostě projedeš polovinu z těch řádků, že tam máš výtky a tak dále, tak máš 50% coverage. Musíš si nasimulovat takové situace, aby ti prošlo každou větví té aplikace. Každý řádek kódu, aby prostě... No, oni jsou měli takové nástroje, takže to všechno třeba vizualizují, že máš ten zdroják a zároveň máš vyznačené, že kud má ten testy prošly a červeně kud má ne. A snažíš se prostě testy napsat tak, aby ti v tvém kódu projeli úplně každou variantu, každým záhybem té aplikace, aby jsi byl jistý, že vlastně se to chová jedno. Víš, tak potom ještě jsem to. A právě ten coverage člověk vlastně jenom říká, co zapomněl testovat. Jo, který ten záhyb toho kódu, nebo který ten if a tak zapomněl v těch testech jako pokrýt. Nicméně neříká to, že to jasnější. Neříká to vlastně to, jestli je to jako dobře otestovaný. Takže ty mám 100% coverage, ale ty testy jako očividně jsou nedostatečný. Tady jsou trochu lepší, jako taky by to chtěl jako ještě víc variant, nicméně je to něco lepší. Ale jsem jako ten, tu jednu funkci jsem prostě tam projel víckrát. Ještě jenom coverage, já říkám, že 100% je minimum. To je fakt jako, že třeba v těch programovacích jazycích jako Python, kde pokud jako nemáte třeba v IDčku nějakou, nebo tak nějakou jako statickou analýzu toho kódu, jestli tam nemáte nějaký překlepy nebo tak, tak dokud ten kód nespustíte, tak to nepoznáte, že tam jako že se vám může jako stát, že tak máte překlep jako v názvu proměnné a když to nemáte kód protestovaný, tak ten překlep objevíte až v produkci a může se stát, takže ten coverage je fakt jenom o tom, že jsem projel každý řádek toho kódu a vím, že prostě tam určitě není nějaká chyba, nicméně na to, aby to bylo dobře protestované, je obvykle potřeba jako mnohem víc a většinou většinou ten kód je třeba na stránku a testy k tomu jsou třeba na 5 strán, když tak řeknu. A to je všechno. Máte nějaké dotazy nebo? Já mám dotaz jeden. No. Když tam vrátíš ten předchozí slide. Jsi říkal, že by to chtělo víc variant. Kolik variant je dost? Těžko říct, ale já... tam jako... Tady je zrovna hodně... Je to nějaká obecná funkce, která může být těch vstupů a výstupů strašně jako moc. A určitě bych si tady chtěl ještě testovat, že třeba bych testovat to dělení nulou. Jak se to zadával? Nebo jaký bys tam očekával? Na to dělení nulou, tam očekávám, že to vyhodí výjimku, takže to musím být jako zvláštní test. Nicméně to z těch variant. Teď vlastně mám nějaký test na nějaký integery, potom nějaký jako, když čekám výsledek floaty, ještě bych mohl třeba zkusit float, jako jestli se dobře dělí. Testoval bys tam třeba nějakou hodnotu třeba na, nebo nějaký text, když tam je rodí řetězec na bratu? Takové věci bych tam netestoval, protože jako taková filozofie, nebo přístup jako v Pythonu, nebo to programování o tom, že vlastně ty proměny nejsou typované. Když mám funkci třeba takové jako divide na dělení, tak čekám, jako, že tam budou nějaké čísla. A pokud tam někdo hodí text, tak mu to vlastně padne, jako, že to dělení prostě na textu nebude fungovat, takže mu to hodí nějaký prostě, že nemůže dělit stringy, ale já to nemusím sám ošetřovat. Že to za mě udělá už ten program. Já chci ošetřovat to, že když tam dám jako různý variant těch čísel, takže to funguje správně. Já si pokud to dá, ale když tam někdo zadá blbosti, tak to už za mě jako ošetří ten Python. A jako, co třeba nekonečná not number, nale a podobně? Jako mohl bych, nicméně teď to je jako hodně jako syntetický příklad. Když se ti to může udělat v kódu, ne, tak to je, když ne. No, spíš tak, jakože čekám, že tam lidi
pošlou. Ono jako obecně, když třeba děláte nějaký knihovny jako matematický nebo takové věci, tak tam právě člověk musí testovat to strašně moc. Dejme tomu, už vám ukázat, jako takový kód bych jako nikdy nepsal, protože jako takovouhle funkci. Nikdy bych to jako tomu testy neřešil, a to mám tady prostě jenom jako jednoduchý příklad. Teda jako dělat. Já jakože, když jste dělí, tak normálně použiju to dělení jako rovnou. Takže já tady testuju, vlastně, že normálně jako dělení funguje. Jo, to za něho testovali vývojáři Python, nebo prostě je to jejich odpovědnost. Nicméně, ano, to tak jako nemusí být vždycky. Vždycky. Zavřu. Tady si třeba pustíte JavaScript a zkusíte dělit nulou, tak to jako nespadne. Vrátí vám nekonečno, takže třeba v JavaScriptu si na dělení musíte napsat svou funkci, kde si ošetříte to, že když tam někdo pokouší se dělit nulou, tak že to vyhodí výjimku a nevrátíte nekonečno. Nekonečno není správně matematicky, no. Myslím, že lepší výjimka. Že to dělám v Pythonu. Mi to vyhodí výjimku. Když nulu podělíš nulou. Stejně, co? Když nulu podělíš nulou. Když nulu podělím nulou, tak matematicky by to mělo vyhodit zero division error. Že to není jako definovaný, jak se to má chovat. A vlastně tak třeba pokud bych tam zkusil vydělit string třeba číslem, tak mi prostě na mě zařve, že nemůžu dělit jako řetězec čísla, no prostě, že to nejde. Když jako zkusím JavaScriptu, tak samozřejmě jde, ale takže potom to jako abyste mě věřili, tak vám nadhodím číslo do stringu. Že jako záleží potom ještě v čem programujete a jak. Co všechno vlastně si musíte otestovat vy a co za vás už ušetřili tvůrci toho jazyka. Co astrofyzikální simulace, které jsou tam konečně. S těma matematickýma knihovama to by se ještě testovalo docela dobře a poměrně rychle. Já jsem třeba testoval, pak teda povykládám ještě další story k tomu, testoval nějaký komunikační protokol a tam se prostě hemžilo testama. Typu přišel vstup, za 3 vteřiny musí přijít nějaký výstup, pokud nepřijde, tak po dalších vteřinách a po 10 vteřinách to má padnout s takovou makovou chybou. No. Takže je třeba to, že trvá ta databáze, jo. 15 vteřin něco a taky to, databáze byla otestovaná. No. Taky to mám tak, že třeba testy testujete, že něco se stane po nějaké době, tak se třeba, ale musíte tam nějakou tu prodlevu si nastavit, i když to dáte jako parametrizovatelný, že třeba mám tam nějaký kód, který každý 60 vteřin printne statistiky a potřebuji vědět, že si mi to za tu dobu jako ty statistiky jako vrátí nebo printnou. Tak jako nemůžu mít ten test, že 60 sekund čeká, tak samozřejmě tam mám nějaké jako parametrizaci, že si nastavím třeba to trvá sekundu, ale potom ten test jako trvá sekundu a zdrží to celý volání, ale ono je to potom taky o tom, tam jak jako velký píšete programy, nebo jako dřív jsme měli právě jeden velký monolit, tam je nějakých třeba tisícovka až dvě, ani nevím teďka kolik přesně jako testů a trvá to jako dlouho pustit celý, ale potom jsme vlastně, a tím, že to spousta testů pracuje z databází a tak, a tím, že jsme potom třeba přešli na nějaký ten systém těch mikroservis, každá ta služba má třeba nějaký jako desítky testů, tak potom jako místo nějakých minut jsou to nějaký sekundy nebo desítky sekund to pustit celý. Když tam nějaká služba, která třeba nepracuje s databází, tak jsou pak vložené jako sekundy a míň, takže když potom člověk jako testuje omezenější kus kódu, tak potom mu nevadí databáze, nevadí mu to, že některý test tam má prostě prodlevu 2 vteřiny, aby se tam stihlo něco udělat a tak. A jenom se chtěl říct, jen tam navedl na jednu věc. Oni jsou třeba strašně zajímavý testy, myslím, že se jmenuje fuzí testování nebo tak něco. A já jsem to v jedné přednášce, v jedné konferenci, třeba vrci v Google testovali FilmPack, nevím, jestli to znáte, to je nějaký program, který komprimuje nebo převádí videa. A oni vlastně dělali to, že na nějakých stovkách, tisícovkách počítačů do toho FilmPacku jako vstup generovali postupně nějaký náhodný binární bordel. A
A prostě několik let jim to trvalo, nicméně díky tomu v tom objevili hromadu kritických chyb. Takže několik tisíc jako chyb v tom NPEGu objevili tím, že tam prostě generovali na vstupu jako všechny různý binární bordel a to může být jako podobně s těma matematickými funkcemi. Člověk prostě, aby narazil na to, na nějakou tu kombinaci, kde to prostě jako je špatně ošetřený, kde něco přeteče, tak může to být o nějakým takým přístupu, že prostě generuju toho hromadu, dokud prostě nenajdu na něco, co padá. A pak to jako ošetřím a to takhle dál. Mám už to tady tu druhou storku. Už to tady bylo trošičku naznačené. Někdy člověk, mám třeba projekt, kde jsem ty testy začal jsem to dělal osobně dobře, právě tady řekl nějaké protokoly a asi po páté změně zadání, kdy mi přestalo fungovat tři čtvrtě na těch testů, stěšili testy pryč. Je to tak, já teďka třeba si aktuálně rýpnu v nějakým starým kódu, kde jsme jako ty testy ještě tak jako moc nepsali, nebo prostě byl takový všelijaký tento, člověk potřeboval tam narychle něco dodělat, takže taky se občas rýpnu do věcí, které nejsou testované, nebo nejdou rozumět testovat a tak. A člověk se s tím musí jako nějak pořádat, ale jako doporučuji ten, kde to je, tak spíš jako ty testy psát, no. Nebát se toho a protože jako vnímám obrovský rozdíl mezi tím, když potom jako hrabu do nějakého kódu, který je otestovaný a vím, že prostě nějakou svou změnou jsem něco nerozbil. Hm. A se to děláš nějaké jiné testování než jiné testy? Jo, vlastně kromě jako jiný testů, vlastně ty testy, co jsme tady viděli na těch obrázcích, to byly takové jako jiné testy, kde testujete nějaké jako funkce nebo třídy nebo ty jako vnitřnosti, řekl bych. Hm. Ale my hodně testujeme jako i integrační testy, kdy člověk testuje celý ten program, nebo dejme tomu, u nás jsou ty mikroservisy, jako z nějšího pohledu, dejme tomu, že to má nějaký jako restový rozhraní, nějaký apičko, tak já prostě mám nějaký integrační testy, že prostě volám to API, čekám ty správné odpovědi a tak otestuju si vlastně, že to ta vnější komunikace té služby jako je v pořádku. To splňuje to zadání toho API. A to stejné může být třeba, když máte program, máte tam GUIčko, tak vy můžete mít jako nějakýma těma unit testama testované ty vnitřnosti, co ten program jako dělá na pozadí. A pak prostě máte nějaký testy toho GUI, řekněme ty integrační, který prostě to proklikají a otestují, že to fakt funguje. Měli takovýhle testy jako ty integrační, oni jako se nedostanou do těch zákoutí toho programu. On tam nenasimuluje ty chyby a tak. Když to máte třeba nějakou restovou mikroservisy nebo nějaký web server, tak stejně pro ten test máte puštěný někde bokem a jako do toho kódu jako, si tam nic jako nemoknete třeba. Že otestujete, že to funguje správně, ale potom jako potřebujete třeba v těch unit testech právě namokovat, otestovat ty erory a tyhle věci. Takže jako v zásadě hlavně píšem ty jako jiné testy na ty vnitřnosti a ty testy jako ty integrační, že to funguje celý dokola. Integrační píšeš ve stejném prostředí nebo to píšeš úplně něčem jiném? Píšu to ve stejném prostředí, protože... Ve stejnou knihovnou. Jo, protože zrovna ten, je to akorát v jiném souboru, že zrovna ten PyTest, ten testovací framework, mi tam umožňuje velmi jednoduše, třeba když jsou pro testy databázy, tak on mi jako jednoduše vytvoří a když jsou pro testy pustit si tu službu, tak si tam vytvořím nějakou fixturu. Vím, jako v tom testu si jako zadám, že potřebuju tuhle fixturu a on mi pustí tu službu na pozadí, vrátí mi třeba URL, na který to běží a já potom v testu prostě volám přes nějaký HTTP, get post a tak, to URL té služby, ale celý ten testovací framework mi to prostě pustí, po testu to zabije, může se tam říct, že třeba chci to jenom, aby po každém testu se to nahodilo znova, nebo že to chci třeba pro všechny testy, mi to stačí jako jednou. A takže jako momentálně na tyhle všechny testy používám jedno prostředí,
A ani to jako nějak zásadně jako nerozlišuju, protože to máte unit testy, integrační testy, smoke testy, akceptační testy, blablabla, zase hromada teorie. A mám ve skutečnosti stejně jako důležité, jestli je otestovaný nebo není. A dřív třeba jako jsem hodně poctivě psal ty unit testy, že dejme tomu všechny ty, mám každý ten HTTP požadavek, nějaký to volání, to má nějaký handler nebo view, takže jsem měl unit testama otestovaný tu view, že to funguje samo, pak jsem měl integrační test, který má jako skoro stejné podmínky, jenom to volá jako zvenku, ale vlastně testuje to stejný, ale člověk jako dospěje k tomu, že jako nepotřebuje to testovat dvakrát, že mám hlavně ty integrační testy, které to testují zvenku, a potom v těch unit testech si otestuju ty jako krajní situace, ty erory a tak, které jako při tom vnějším volání nedokážu způsobit. A nicméně to vnější volání, ten integrační test mi testuje tu ten správný průchod toho kódu, když se nic jako nepokazí. Takže to má jakože akceptační zároveň. No. Jako nějak moc nerozlišuju prostě, jak se to jmenuje. Jo. Prostě mám to testovaný jak zvenku, tak to, co nejde jako takhle zvenku, tak mám ty vnitřnosti otestovaný těma unit testama. Mhm. A tím, že... V kodu to nějak rozlišuju, že kdy máš, všechno máš kody prostě, jak testy teda? Všechno mám testy, nicméně ten testovací framework mi právě umožňuje nějak si označit ty testy, že třeba ty integrační, co potřebujou tu věc, tak jakože jsou, když je to třeba skipnout, tak přeskočit, protože to náročnější, nebo třeba testy databáze, když chci přeskočit, tak mi to umožní jako jednoduše, ale jinak jako v kodu to nerozlišuju, že to všechno zaraz, spouštím to všechno zaraz. A si dát, no. Jakože je to takový prostě kompromis, nebo člověk tak jako chce to, chce s tím co nejméně práce a dělat jako tak, co nejjednodušeji a neřešit jako na různých jako testech, unit testech, integračních testech, akceptačních stejnou situaci. Takže mi to jako testovat jednou a jít dál. Asi tak.